Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás u třetího dílu našeho zachraňování ABK. Já jsem to předtím musel nějakým způsobem ukončit, protože ten předchozí partík je takový utíplej, protože jsem se odsud nemohl dostat, protože jsem skočil tady dolů a pak mi ta hra spadla, takže jsem to nahrávání rovnou vypl. A bylo v nejvyšší čas, protože ten partík měl nějakých 28 minut, nevadí. Já si myslím, že můžeme pokračovat směle dál. A hlavně se nezabít. Hop. Slyším tady pochorovat robota. Tady to projdeme hezky tak, jak máme. Já jsem si asi měl vzít ten kámen tam, ale tady už je taky. Takže, co nám říkají světlušky? Co nám... Jú? Ty můžeš? Hojst, nevím co je. Kde ty uvidíš? Dobře. Můžu jich mít kolik? Jenom jeden. Dobré. Teď budu muset potichoučku našlapovat, ale já ho vlastně probudím. Protože já tady musím přeskočit tu bombu, to znamená, že já ho probudím a nemůžu ani vyskočit nahoru. Počkej, já to zkusím. Jo, je to. Je takhle. Když po něm hodím dolů šutr, dělá to něco. Co když já zkusím jednu úplně rekordmanskou tu, já to zkusím skočit úplně do dálky. Hop, a drhnout. Tak to se nepovedlo. Ten pekelný smích vždycky, jak se ti vysměje do ksichtu. Jak ti ještě počůrá tu mrtvolu. Vesele. Ty kameny tady mají nějaký vliv, takže počkej, já tomu tohle. A teď ten kamen zkusím, neskusím. Já to nepřekročím, tuhle bombu, takže já budu muset... Počkej, co když to udělám takhle, když teď bude spát, já sem běhnu. Je, skoro. To bude mít nějakou spojitost s tím kamenem, ale já na to budu muset přijít hezky polopatisticky. Žádný návody, nic takovýho. A o tom přesně Ape prostě byl, jo. O zkoušení těch variant, o dumání, o prostě o zjišťování toho postupu dál, jo. Takže já to prostě asi nebudu nějak zásadně stříhat. Já to prostě nechám tak, jak to je. Jsem zapomněl, čím se... Čím se házela ta ten kamen? Dobře. Tak to se nepovedlo hrubě. Počkej, takže já si to tady natrénuju. Když nevím, jaký smysl to má, jako to hodí ten shooter, protože on přes tu bombu podle mě nepůjde. Jedině jako, že by šel slepě. Hmm.
Jsem normálně zapomněl, tak tuhle pasáž asi trošku vrstříhám. Jsem normálně zapomněl, jak se hasí ten granát. Respektive, když mám kámen teda. Jo, íčkem vlastně, dobrý. Tak, jdeme na to. Já zkusím jít teda sem. Je takhle, jo jo. Já jsem nečekal totiž, že ta bomba bude mít takový dosah, jako jo, takže... Mezi námi děvčaty jsem nečekal, že to bude tak jednoduchý, tak jsem... Tup, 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 tup. Prostě nemá chybu tady to schovávání se. Já tady budu muset vystartovat okamžitě s ním. Jej, škoda, skoro. Takže jo, já jsem měl totiž pocit, že tady normálně chodí jich víc. Jako kdyby tady byl duo, ale tam už jde jít nahoru, takže... Takže tohle si projdeme opět hezky mistrně, už víme jak na to. Což je dobrý. Já počkám, já vždycky ze zvyku mačkám kontrol a teď se nechám zabít. To je sranda. Protože házení je vlastně na Z-ku. Já přemýšlím, jestli to pak nebudu hrát normálně na USB ovladači. To bychom měli. Tady totiž slyším ještě jedný kroky, podle mě to je pode mnou. On se tady otočí, pak půjde na prostředek. Je blbec. Dobré. Tak, co mi tady píše vzkazík? Almost. Home. Aha, dobrý. Tak, já si radši slezu, já se nechci zase rozbít. Já mám pocit, že vždycky, když ten ape takhle narazí, jakoby z nějakého vršku a spadne dolů, tak teď si nejsem úplně jistý, jestli nekecám, ale mám pocit, že když třikrát nějak blbě spadne, tak už je rozsekaný a jakoby zemře, no. A nebo když samozřejmě spadnu z obrovské výšky. Počkej, jak to tady vezmu? Jo, už jim. S rozběhem. Jo. Budu, jo, mám tři, tady aspoň vidět, že budu mít víc pokusů na to zničit tu bombu. Tak, počkej, Z-ko. Přímo do ksichtu. A když jsem jeden ten kámen použil, tak to by měl naběhnout, ne? Ještě jeden, protože jsem měl tři. A nebo to musím vždycky vypotřebovat. Co? Jo, musím to vždycky vypotřebovat, abych potom mohl vzít znova. Ty vole, co to je? Počkej, takže já tu bombu nebudu ničit tady. Já tam nalákám toho čokla. Nebo co to je? Vyskočil jsem moc brzo. Pokus číslo 2. I když nevím, na co tady ty kameny, ale ty asi kameny použiju potom nějak v budoucnu. Teď jsem myslel, že zase spadnu. Dobře, rozsekal se. To bychom měli. Tak. Je krásný ticho. Tady je taky nějaká podezřelá, moc prázdná obrazovka. Dej doprava. A dej dolů.
Dejt dolů. Ale co ty... A tady není žádný smysl. Tak, prdím na to, nebudu brát ty alternativní cesty, normálně to proběhnu. Nebudu nic zkoušet. Co by mě zajímalo... Hop. Opatrně. Pasáž s pejskem už máme zmáklou. Takže to je v pořádku. A jdeme. Na nic nečekáme, utíkáme kupředu levá. Když hodím ten kámen, šikovně. Dobře. Dobře. Můžeš za mnou? Do něj se převtělit nemůžeme, do tohle pesana. Mě to normálně připomíná... Hele, z Neverwoodu nebo z ničeho, ty vole? Bude tam furt čekat? Jo, takže já to zkusím proběhnout úplně strašně moc rychle doleva. Hop. Jo. Teď bych teoreticky, mám ještě kámen nějaký, nemám, takže já se budu muset vrátit pro šutráky. Protože ten vršek se já prostě prakticky bez toho nedostanu. Takže já si ho mu šutráky, možná. A ty bomby tam za ní by ho měly odpravit, podle mě. Mám 3, to stačí. Musí mi to stačit, protože víc jich nedostanu na jeden zátah. Takže jdem. Tak, tady máme pesana. Já teda zkusím ten šutr hodit takhle. Jo, takhle! Já ho vlastně můžu vylákat dolů. To mě nenapadlo, ty vole, tahle varianta. Ale opravdu si nemyslím, že je nějak vhodný to stříhat, jo? Protože ty faily a ty pokus omyl k téhle hře prostě patří, jo? A... Kdyby to bylo třeba u nějaký, já nevím, střílečky nebo něčeho, kde mám repetitivní ten. Ale já si myslím, že tady je třeba úplně minimum střihu dávat. Uvidíme, já se na ten výsledný kus videa podívám, jestli něco z toho vyhodím nebo ne. A to je brutální, prostě ta atmosféra, to pozadí a všechno okolo. Ta hra je super. Čekaj, tady jsem to řešil tím, že jsem ho takhle nalákal. Utekl jsem. Hop. Jen si kousej vzduch, ty hajzle. Hop. Blbouni. Počkat. Neříkej ho, dokud nepřeskočila. Potřebuju ty bomby zneškodnit. A tu jednu bych mohl přeskočit. Doufám, že tam není sviňárna. Ne, dobrý. Když by na druhé obrazovce byla další bomba. Watch your step. Koukej, kam šlapeš? Počkej, takže já si slezu dolů. A načítáme se. Dostáváme se dál, konečně. I had just got past those slugs when the strangest thing I saw. A big moon was before me and its face was my paw. Then I fell. Jau. Down a cliff. And smashed my head. When some big face appeared and said I was dead. Said our land was changing, was imbalanced at best. He told me my fate was to rescue the rest. For paramites and scrabs had been sacred once. But that was before Rupture Farms turned them into lunch.
and they live in the temples, and that's where they still nest. And facing these creatures, that was my test. Máme tu zase nové prostředí. Tady ty filmečky úplně zbožňuju, hlavně ten hlas toho Abe'a. Já to uložím, ať jsme uložení. A pokračujeme dál. Grave dangers await those who are for modu contails of the spandering business. Počkej. A hop. Hop. Pryč odsaď, tady to moc bouchá. Je takhle. My jsme jakoby v džungli, nebo jak to říct, a musíme se s nima domluvit. A já se... Hello. Jo. On, já musím provést úplně stejný zvuky jako on. Počkej. Takže šestka. A prd je sedmička. Díky tomu se dorozumívám s nima a teď jsme asi jakože zachránil, nebo jak to říct. Co píšou tady? To všecko víme přece. Ten už to tuší, že se do něj přechtělí. Tak to tady proběhneme, ne? Co? A jdeme dál. Dál to nejde. A doprava to šlo? Nešlo, ne? Jaký to tady mělo smysl, když tady se stejně nemůžu dostat, jakoby. Asi připomenutí, že se do nich můžu převtělovat, i když už to vím. Počkej, takže já se podívám tady teďka doleva. Tady nic není. Jo, dobře. Jdeme sem. Ten nás to jakoby se... Au. Vždycky nasraný. Ten nás to seznamuje zpátky zase s tím ovládáním. Je takhle. Budeme proskakovat, hop. Elá hop. Elá hop. Elá hop. Tak, jdeme dál. Je takhle, aha. Proto jsem to tak vyzabíjel. Počkej, ale tady nic přece nebylo. Jo, tady vlastně to... Ona ta grafika trošku mate chvílema. Tady mi to normálně připomíná tady ten kopeček Amanita design. Jejich samorosta. Já to možná přeložím, když se mi bude chtít. Takže tady máme jeden tón. Potom tenhle tón. A klasický prdík. Mě by zajímalo, kdybych to zkazil třeba třikrát, jestli mě třeba zabije. Nebo tak něco. Tak hop. Tak hop. Tamhle už něco kouzlej zrovna vzadu. Pozadí. Naskočíš tam ještě dneska, hop.
Takže jo. Okay. Boží, prostě ta hra je prostě perfektní. Já nemůžu prostě šetřit superlativy. Čekaj, co já půjdu prvně, ať mám prozkoumanou levou stranu. Stalo se, dobrý, takže jdem doprava. Čekaj, tak co je tady? To je jak ryze nějaký poznávací kolo, tyjo. Ty seš tady. I get some clear. Já už bych rád nějakou akci. Tady to fakt jako normálně seznamujeme se znova úplně se základama. Já do toho můžu skočit, jo, teďka. Nebo bych musel do toho skočit. Hop, jo. Úplně vítám nahoru. Najdi. Bellsong. Den. Poses. Bells. Mám najít asi zvonku hru. Jo, tady je. Aha. Mám nějak hrát? Si vyskočíme nahoru teda. Čekej. Ne. Takže já asi musím jít úplně někam nahoru, podívat se. Tady je zavřeno, tady nic není. Tak jako zvonku hru jsem našel, a co dál? Čekej, Giant. Poses bells. Nic. Počkej, nic se to dělalo. Je takhle. Teď by mě docela zajímalo, co tady mám dělat. Já se jdu pát ještě jednou vedle, co to tady psalo. Najdi zvonkohru, její pozice zvonů. Thank you.
Soudím, že mám otevřít, že jakmile zahraju správnou tóninu, tak se mi otevřou ty dveře nalevo. Ale já vůbec nechápu, kde vezmu jakoby to pořadí nebo počet pouchnutí do těch zvonů. Já jsem to tady už prošel okolo několikrát a jsem asi slepý, ještě napadají úplně absurdity. Jako pořád odhlávám tomu, abych se podíval do návodu. Ale jako asi mě nic jenom nenapadne, tyjo. Tady to visí na dvou lanech, takže dvakrát, ne, nebo co, nebo jedna. Počkej, nebo podle toho, jak to visí. Raz, dva, jedna. Tohle neníš, takže tohle bude první třeba, nebo tohle nevíš, takže jedna. Raz, dva. Fakt nevím, jsem v koncích, takže podívám se do návodu. Tak, předlídl jsem tady jednu důležitou součást tohle průchodu. Já můžu projít tady dole. Já můžu jít tady dolů. To mě vůbec netrklo, že můžu jít jakoby níž, protože tady ty jednotlivý úrovně mi přišly docela jakože jednoduchý, nějak ne spletitý, jo. Takže, že já teďka půjdu semka a tady. A tady se zabiju, jo, takže... Tamhle nahoře totiž touch the stone to get the bell song, to znamená, že mě tam zahrajou melodii, kterou já mám zahrát na ty zvonky. Takže já tam půjdu hnedka teďka. Bez žádného otálení. A to video, které jsem viděl na YouTubeku, tak to týpek hrál z PlayStationu. Ten zvuk tam byl daleko takový jinak, mi přišel lepší, takže... Nevím, jestli třeba by nebylo lepší rozhrát verzi pro PlayStation. Ale kašlu na to. Jeden PCčkovou verzi. Oni meditujou, mě vůbec nevnímá, já mu tam skáču po hlavě a mě nevnímá, jak je nasraný vždycky. To nemá chybu. Tak. Jako otravujou ty. Tak podíváme se. Jakže to bylo? Jako... To si mám jako jak... To si mám jako zapamatovat takhle, jo. Nechte mě bejt! Nechte mě bejt! Tak, teď to teda zkusím zahrát, jestli to má nějaký vliv, nebo to stačilo prostě si jen tak přehrát a ono už se to nějak ošepuje. Jo, dobrý, to se udělal automaticky. Samo, takže jdeme dál. A já si myslím, že by to pro tohle partík stačilo, momentálně jsme na nějaký půl hodině, ale ovšem jsou tam tichý pasáže, který přeci jenom budu muset vystřihnout, takže... Ve výsledným videu můžete podívat na čas, kolik jsem z toho videa vystřihl. Mějte se krásně, bavte se, koukejte na mý let's play, na jiný let's play, běžte ven, nezlobte a mějte se pěkně. A příště zase u nějakého videa. Čau.